Do Minice vydali sbory dobrovolných hasičů z okolí, aby poměřili své síly se zdejším sborem v soutěži do vršku. Tak je to netradiční soutěž v požárním útoku, kterou jsme založili asi před, no nevím ani přesně, v roce 2008, kdy jsme slavili 80 let. Ono se to mezi hasičema ujalo, protože je to taková netradiční soutěž a vlastně s tím zavíráme soutěžní sezónu. No a teď kvůli covidu se to 2 roky nekonalo, takže jsme se to pokusili obnovit. No, přijelo celkem 4 družstva přijeli. No a jde tak, o takovou sranda soutěž, takže zábava, ukončení sezóny, rozloučení se soutěžní sezónou. Rozhodně ale nejde jen o nějakou lehkou zábavu. Je to klasický požární útok, ale stížený několika věcma, to znamená, že hasiči běží do kopce, neběží po žádné louce nebo tak, ale běží po asfaltu, musí nastříkat z jednoho kubíku vody, což je taky takový omezení, takže musí ten strojník být dost ve střehu, aby neutopil to vedení a aby mu vystačila voda na to, aby se střelili ty terče, které tam jsou. No a po zastavení času, tak ještě ty dva vepředu, co stříkají, tak jdou střílet s duchovkou. A je to vlastně v principu jako v biatlonu, kde si vystřelí nějaký číslo a to se jim odečítá od toho výsledného času, takže si vlastně můžou ten běžecký pokus vylepšit. Hasičské soutěže a hasičský sport obecně je nezbytnou součástí života dobrovolných hasičů už dlouhá léta a má neocenitelné efekty. Z mýho pohledu utmolování kolektivu, protože ty hasiči dělají něco jiného, než jenom by dělali nějakou hasební činnost někde u zásahu. A zároveň se to dá považovat jako za nějaký trénink, protože s tím náčiním je dobrý pracovat, mít to často v ruce, aby pak při nějakým požáru nebo nějaký mimořádný události ty hasiči věděli, co s tím mají dělat. Což nepochybně miničtí hasiči i jejich kolegové z okolí vědí a nejednou to prokázali. Za poslední roky takový ty větší zásahy, ať to byl tady Kovošrot nebo Alzheimer centrum v Roztokách, kde jsme opravdu sloužili dlouho, tak ty hasiči si šáhli na dno, ale to je prostě to patří k hasičině a kluci jsou na to zvyklí, mnoho hasičů dělá i hasiče jako podnikový tady třeba na Sintosu, takže myslím si, že s tím úplně problém nemáme. Soutěže se aktivně účastnila i legendární Babča. Vozidlo, které hodně pamatuje, ale stále slouží a je pro minické hasiče dnes už srdeční záležitostí. Tak dneska samozřejmě doplňování vody do kádě, z který se pak čerpá na ten požární útok a Tatra je pořád ve výjezdu, teď jsme řešili sice nějaký technický problémy, ale opět se to klukům povedlo opravit, takže jim patří velký dík a jsme pořád výjezdu schopni. Soutěže do vršku se kromě hostitelů zúčastnili sbory z Úholiček a Úžic. Covidová pauza si na účasti vybrala svou daň, ale všichni si to i tak ve zdraví užili. Pro Kralupy TV Věra Dušková.